Linka 16 vyjela poprvé 14. září 1924. Jezdila z Flóry na Smíchov. Její trasa se naposledy změnila 1. září 2012. Nyní jezdí z Lehovce na Kotlářku a ve špičkách pracovních dnů až na sídliště Řepy. Linka 16 jezdí celotýdenně a vždy jezdí se dvěma vozy. Nejčastěji na ní jezdí tramvaje typu T3RT/P/PV, T3M2/DVC, T6A5, KT8D5/RN2P, 14., 15. a 15.4, s tím, že typ tramvaje T6A5 zde bude jezdit do vyřazení z provozu. Nejčastěji ji vypravuje vozovna Strašnice, vozovna Žižkov, vozovna Pankrác, vozovna Kobylisy, vozovna Hloubětín a vozovna Motol. Šestnáctka zajišťuje přestup na metro A, B a C. Projetí celé trasy trvá 72 minut a délka linky je 22,721 tisícin kilometrů. Proč vám to říkám tak přesně? Protože linka 16 je nejdelší tramvajovou linkou v Praze. Na druhém místě se umístila linka 10, která je jen o 500 metrů kratší, takže proto mi teď šlo o detail. Zapamatujte si tedy, že linka 16 je nejdelší v Praze. Mezi zajímavá místa na trase patří například Vinohradské divadlo u zastávky Náměstí Míru, bývalá továrna Orion u zastávky Orionka, kostel svatého Štěpána u zastávky Štěpánská, nebo například výhled z zastávky Krejcárek. Linka ze své trasy také ve večerních hodinách zatahuje do vozoven Žižkov, Strašnice, Motol, Kobylisy a Pankrác. Ale také výjimečně do Ústřední dílny dopravního podniku, místo zbourané vozovny Hloubětín. Nyní se pojďme podívat na dnešní trasu linky. Upozorňujeme, že všechna předchozí a následující hlášení patří dopravnímu podniku hlavního města Prahy. Děkujeme za pochopení. Linka 16. Směr Lehovec, Kotlářka a sídliště Řepy. Tento vlak jede do konečné zastávky Kotlářka. Odjezd z konečné za 1 minutu. Lehovec, příští zastávka, sídliště Hloubětín. Příští zastávka, Hloubětín, přestup na metro. Příští zastávka, Kbelská. Příští zastávka, Starý Hloubětín. Příští zastávka je na Znamení. Starý Hloubětín. Zastávka na Znamení. Příští zastávka, vozovna Hloubětín. Příští zastávka je na Znamení. Vozovna Hloubětín. Zastávka na Znamení. Příští zastávka, Nový Hloubětín. Příští zastávka je na Znamení. Nový Hloubětín. Zastávka na Znamení. Příští zastávka, Kolbenova. Přestup na metro. Příští zastávka, Poštovská. Příští zastávka je na Znamení. Poštovská. Zastávka na Znamení. Příští zastávka, Špitálská. Příští zastávka je na Znamení. Špitálská. Zastávka na Znamení. Příští zastávka, Nádraží Vysočany. Přestup na metro. Přestup na linky S a další vlakové spoje. Příští zastávka, Poliklinika Vysočany. Příští zastávka, Divadlo Gong. Příští zastávka, Balabenka. Příští zastávka, Palmovka. Přestup na metro. Příští zastávka, Palmovka. Přestup na metro. Příští zastávka, Krejcárek. Příští zastávka je na Znamení. Krejcárek. Zastávka na Znamení.
Příští zastávka Biskupcova. Příští zastávka Nákladové nádraží Žižkov. Příští zastávka Mezi Hřbitovy. Příští zastávka Želivského. Příští zastávka Olšanské Hřbitovy. Příští zastávka Flora. Přestup na metro. Příští zastávka Orionka. Příští zastávka Perunova. Příští zastávka Vinohradská vodárna. Příští zastávka Šumavská. Příští zastávka Náměstí míru. Přestup na metro. Příští zastávka IP Pavlova. Přestup na metro. Příští zastávka Štěpánská. Příští zastávka Karlovo náměstí. Přestup na metro. Příští zastávka Moráň. Příští zastávka Palackého náměstí. Přestup na metro. Příští zastávka Zborovská. Příští zastávka Anděl. Přestup na metro. Příští zastávka Bertramka. Příští zastávka U zvonu. Příští zastávka Klamovka. Tento vlak končí jízdu v zastávce Kotlářka. Příští zastávka Kavalírka. Tento vlak končí jízdu v zastávce Kotlářka. Příští zastávka Kotlářka. Konečná zastávka, prosíme, vystupte. Terminus, please exit the tram. Změna trasy linky. Linka 16. Směr Sídliště Řepy. Tento vlak jede do konečné zastávky Sídliště Řepy. Odjezd z konečné za jednu minutu. U zvonu. Příští zastávka Klamovka. Příští zastávka Kavalírka. Příští zastávka Kotlářka. Příští zastávka Poštovka. Příští zastávka je na Znamení. Poštovka. Zastávka na Znamení. Příští zastávka Hotel Golf. Příští zastávka je na Znamení. Hotel Golf. Zastávka na Znamení. Příští zastávka Vozovna Motol. Příští zastávka Motol. Příští zastávka Krematorium Motol. Příští zastávka je na Znamení. Krematorium Motol. Zastávka na Znamení. Příští zastávka Hlušičkova. Příští zastávka Slánská. Příští zastávka Blatiny. Příští zastávka Sídliště Řepy. Konečná zastávka, prosíme, vystupte. Terminus, please exit the tram. My vám moc děkujeme, že jste se dnes dívali až do konce a doufáme, že se vám dnešní video líbilo. Nezapomeňte se také podívat na naše další video o pražské hromadné dopravě. Příště už na nás čeká linka 17, která vede ze sídliště Modřany, konkrétně z Levského, na výstaviště Holešovice, s tím, že polovina spojů jede až do vozovny Kobylisy. Všechna videa ze série Tramvaje Prahy najdete právě teď v levém horním rohu. My se s vámi pro dnešek loučíme a zase někdy příště u dalšího videa. Naschledanou.